Nahoře na půdě, kde prach tančí ve slunečních paprscích a všechno voní starými časy, našla kočička Hopinka něco kouzelného. Starý, zaprášený deník. Měl tvrdé kožené desky a zlatou sponu. Hopinka si ho vzala do svého pokoje, lehla si na svůj polštářek, otevřela první stránku a začala číst. Bylo jednou jedno malé zvířátko, které se ztratilo hluboko v lese. A v tu chvíli se všechno zatočilo. Papír se vlnil, slova se proměnila ve vítr a Hopinka najednou stála uprostřed lesa. Stromy šeptaly, mech byl měkoučký a přímo před ní seděl malý ježek s malou brašničkou, listím na hlavě a smutný jako déšť. Ztratil jsem se, zamumlal ježek. Nevím, kde je můj domov. Hopinka se pousmála. To zvládneme, spolu najdeme cestu zpátky. A tak šli. Pomalu, krok za krokem, přes kameny, přes potok, přes maliní, když tu náhle z křoví vyskočila lištička. Měla huňatý ocas, šibalský úsměv a oči jako dva korálky. Ale, co pak to tu máme? Ztraceného ježka? Já vám ukážu cestu ven, jsem tady doma. Hopinka se zarazila. Něco jí na lišce nesedělo. Za to ježek byl šťastný a volal nadšeně. Děkujeme. Liška se usmívala. Moc hezky, možná až podezřele hezky. Pojďte tudy, mrkla a vedla je hlouběji a hlouběji do lesa, kde stromy houstly a slunce mizelo. A pak liška šibalsky zasyčela. Tady počkejte. A zmizela v houští. Hopinka se rozhlédla. Bylo to divné místo. Všude pavučiny, hromady šišek a nikde žádná cesta. Tohle není správně, zašeptala Hopinka. A když pohlédla dolů, uviděla liščí stopy, které kroužily pořád dokola. Vůbec nevedly domů. Myslím, že nás tahala za nos, řekla Hopinka tiše. Ježek se roztřásl. Ale proč by to dělala? Hopinka ho objala packou a povídá. Víš, Ježku, některá zvířátka a i lidé se chovají hezky jenom proto, aby z toho něco měli. Ale nevždy to myslí dobře. Pojď, vydáme se zpět, dokud je ještě odpoledne. A tak se vydali na cestu zpátky. Najednou se ježek zastavil a zaklonil hlavičku. Hopinko, jak víš, že je odpoledne? Vždyť tu nejsou žádné hodiny. Hopinka se usmála a zvedla tlapku proti obloze. Podívej, kde je sluníčko. Je trochu nakloněné na západ. Kdyby bylo přímo nad námi, bylo by poledne. Ale teď už začíná klesat. Ježek přikývl. Oho, takže je odpoledne. Pak zaslechli tiché ťukání. Slyšíš to? Zeptala se Hopinka a sklonila ouško k zemi. To je datel. Když datel klepe do stromu, znamená to, že hledá hmyz pod kůrou. A dělá to hlavně přes den, takže ještě není večer. O kousek dál na ně zašvitořil kos. Jeho zpěv byl jemný,
dlouhý a trochu smutný. A tohle je kos. Začíná zpívat, když se den chýlí ke konci. Takže máme možná už pozdní odpoledne. Ježek zaujatě poslouchal. Chvíli šly mlčky a v dálce štěbetal celý ptačí sbor. Poslouchej, ptáčky, řekla Hopinka. Když se blíží večer, ptáci se ozývají víc, dávají si totiž navzájem vědět, že je čas najít si místo ke spánku. Ježek se zastavil. To je jako, když nám doma maminka řekne alou do pyžama. Oba se rozesmáli. Pak se Hopinka zarazila. Podívala se dolů na zem. A ještě jedna věc, šeptla. Podívej se na ty stopy v blátě. Ježek se sklonil a zvolal. To jsou liščí tlapky. Správně, řekla Hopinka. Vidíš? Vedou sem a pak se otáčejí zpátky. Liška nás opravdu jen tak vedla dokola. Ale my se z toho poučíme. A příroda nám pomůže najít správnou cestu. Hopinka se zastavila u vysokého smrku a začala se rozhlížet. Musíme zjistit, kde je sever, řekla tiše a přistoupila blíž ke kmeni. Podívej, Ježku, mech tady roste víc na jedné straně stromu. Všiml jsi? Ježek přikývl. Na téhle straně je zelenější a hustší. Přesně tak. Mech má rád stín a vlhko a to je většinou na severní straně stromu, vysvětlila Hopinka. Opodál objevila Hopinka listy břečťanu vinoucího se po skále. A víš, co ještě pomáhá najít sever? Rostliny jako břečťan nebo kapradí se často drží spíš na stinné straně. To znamená zase na severní. Takže, když víme, kde je sever, dokážeme určit i ostatní strany. Hopinka vytáhla klacík a nakreslila do hlíny křížek. Sever máme tady nahoru, takže dolů je jih, vlevo je západ, tam slunce zapadá a vpravo je východ, tam ráno vychází. Ježek se podivil. Ty se vyznáš jako opravdový lesní průvodce. Trochu jo, usmála se Hopinka vesele. A ještě něco. Když máš hodinky s ručičkami, můžeš si pomoci taky. Ale my máme jen packy a čumáčky, tak si poradíme přírodně. Hopinka ještě zvedla čumáček a zavětřila. Cítíš ten chladnější vánek? Ten často přichází od severu. Ježek taky zvedl čumáček do vzduchu. Trošku, jako by tam byla voda. Možná je tam potok nebo pramen, přikývla Hopinka. Tak víš co, vydáme se tímto směrem. A tak šli a šli, ale stále se jim nedařilo najít cestu ven. Když už se zdálo, že jsou cesty v lese čím dál zmatenější, zaujala Hopinku Ježkova brašnička. Co máš té brašně? Zeptala se. Ježek úplně skoprněl, plácl se do čela a zapištěl rozrušením. Úplně jsem zapomněl, mám u sebe mapu, kterou mi dal kdysi můj tatínek. Říkal mi, že ji mám schovat pro případ, kdybych se někdy ztratil. Hopinka překvapeně zvedla obočí. Mapa? No to zní jako poklad. Ježek opatrně vytáhl pomačkaný, ale stále čitelný kus papíru.
Byl ručně malovaný, s různými značkami, šipkami a dokonce i poznámkami napsanými Ježkovým dětským písmem. Podívej, ukazoval Ježek tlapkou. Tady je velký kámen ve tvaru hřibu, ten už jsme minuli. A tady ta dvojitá borovice, to musí být ta, co má 2 kmeny. Hopinka se naklonila blíž. A co tahle šipka s modrou vlnkou? To je potůček. Když půjdeme podle něj, dostaneme se zpátky k Malíní, tam, kde jsme potkali lišku. Takže, když spojíme mapu, co ti dal táta, s tím, co víme o světových stranách, máme skoro plán jako opravdoví dobrodruzi, řekla Hopinka hrdě. A tak společně mapu otočili na sever, podle mechu na stromě, podívali se na slunce, které už zlatavě zapadalo, a vydali se správným směrem. Kolem dvojité borovice, přes potůček až ke kameni ve tvaru hřibu. Malý Ježek se pousmál. Říkal mi, že v lese je nejdůležitější nepanikařit. Když nevíš, kam jít, vždycky si sedni, rozhlédni se a vzpomeň si, co ses už naučil. Díky mapě našli zkratku přes mítinu kolem jezírka až k malé paloučkové cestičce. A tam už stál domeček. V okně čekala Ježkova maminka. Když ho spatřila, běžela ven a objala ho, až mu vypadla brašnička. Děkuju, Hopinko, zašeptal Ježek dojatě. Bez tebe bych byl pořád ztracený a taky už si dám větší pozor, komu věřím. Hopinka se usmála a najednou se zase všechno zatočilo, stránky deníku se obrátily samy, les zmizel, Hopinka mrkla a byla zase doma na polštářku. Deník ležel před ní, otevřený na další stránce, a na ní se právě začínala psát nová slova. Další příběh čeká a možná bude ještě napínavější. Vymyslete Hopince další dobrodružství a napište to dolů do komentářů. Hopinka si už chystá baťůžek a čeká na tvůj nápad.